Dobrý den, Taši Dele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajláma vyzývá k míru ve světě a společnému postupu v oblasti životního prostředí. Jeho svatost Dalajláma navštíví Ladakh. Svět si připomněl 33. narozeniny 11. tibetského Panchen Lamy, který je stále nezvěstný. V Tibetu se upálili další lidé. Ženevský summit upozorňuje na čínský útlak v Tibetu a v dalších oblastech. Americké ministerstvo zahraničí zdokumentovalo závažné porušování lidských práv ze strany Číny v Tibetu. Tibetská parlamentní delegace zakončila kampaň na podporu Tibetu v Dillí. Organizace Tibet Watch hlásí, že Čína nutí tibetské rodiče učit se čínsky. Experti OSN považují Čínu za odpovědnou za nucené mizení Tibeťanů. Americká komise pro mezinárodní náboženskou svobodu označila Čínu za zemi vyvolávající obzvláštní znepokojení. Jeho svatost Dalajláma hovořil v dubnu ve své rezidenci ke skupině dětí a uvedl, že jeho generace čelila mnoha problémům. Doufá však, že mladá generace bude mít klidnější a spravedlivější budoucnost. Tibetský duchovní vůdce upozornil mladou generaci na odpovědnost za vytváření skutečně mírumilovného světa, založeného na konceptu jednoty 7 miliard lidských bytostí. Jeho svatost Dalajláma také ve svém prohlášení ke Světovému dni země zdůraznil závažnost globálního oteplování a vyzval ke společnému úsilí při ochraně přírody a planety. Jeho svatost rovněž udělil zvláštní audienci klimatickým aktivistům, kteří byli v Dharamsale na třídenní konferenci o opatřeních v oblasti klimatu nazvané Dialog pro naši budoucnost – výzva k ochraně klimatu. Jeho svatost Dalajláma se od vypuknutí COVID-19 zdržoval ve své rezidenci, nyní však přislíbil, že v době od července do srpna navštíví Ladakh v severní Indii a požehná svým tamním stoupencům. 25. dubna 2022 jsme si připomněli 33. výročí narození jeho eminence 11. tibetského Panchen Lamy. Jeho svatost Dalajláma vydal prohlášení, ve kterém uvedl, že se modlí, aby ho brzy viděl a slyšel. 11. Panchen Lama byl v roce 1995 ve věku 6 let spolu se svými rodiči unesen čínskou vládou a od té doby je nezvěstný. V den jeho 33. narozenin vydalo americké ministerstvo zahraničí tiskovou zprávu, požadující od Číny informace o místě jeho pobytu a zdravotním stavu. Ministerstvo zahraničí tibetské exilové vlády opět vyzvalo Čínu k propuštění Panchen Lamy a jeho rodiny. V Tibetu došlo k dalším případům sebeupálení. Poslední obětí je Tapun, 81letý muž z Kirty v okrese Naba, který se na protest proti čínské okupaci Tibetu upálil 27. března 2022. Tapun se údajně zapálil před policejní stanicí poblíž kláštera Kirty na protest proti útlaku ze strany čínské vlády. Podle dostupných zpráv ho po pokusu o sebeupálení odvezla čínská policie a později zemřel v policejní vazbě. 81letý Tapun pocházel z kočovné vesnice Meruma v okrese Naba. Vždy se vyjadřoval k represivní politice Číny a dával najevo hlubokou úctu k jeho svatosti Dalajlámovi. V únoru letošního roku, jen několik dní před tibetským novým rokem, se před palácem Potala ve Lhase upálil slavný tibetský zpěvák Tsewang Norbu. Další případ protestu sebeupálením byl ohlášen z tibetské tradiční provincie Kham. Podle dostupných informací k němu došlo před policejní stanicí ve městě Tjegundo. V současnosti nejsou k dispozici ověřené informace o osobě, která se upálila, ani její jméno.
Ústřední tibetská správa uspořádala tryznu za oběti sebeupálení. Tibetský exilový prezident Sitjong Penpa Tsering se připojil k výrazům solidarity a úcty vůči jejich oběti pro svobodu Tibetu. Disidenti, zástupci politických vězňů a aktivisté se v dubnu setkali v Ženevě, globálním centru diplomacie a lidských práv, na 14. ročníku Ženevského summitu pro lidská práva a demokracii. Tibetský básník a aktivista Tenzin Tsundu, který na summitu promluvil, dojal publikum vyprávěním o své zkušenosti z vězení v Tibetu a o svém životním příběhu. Zdůraznil historickou samostatnost Tibetu a vyjádřil znepokojení nad tím, že čínští občané jsou pronásledováni a utlačováni jejich vlastní vládou. Americké ministerstvo zahraničí vydalo v dubnu zprávu o stavu lidských práv ve světě za rok 2021 zaměřenou na Čínu. Část zprávy věnovaná Tibetu uvádí informace o závažném porušování lidských práv, kterým čelí Tibetané v Tibetu ze strany čínské vlády. Zpráva konkrétně upozornila na případy tibetských politických vězňů Tenzin Nyimi a Kunchok Jimpi, nucené zmizení 11. Panchen Lamy, svévolné zatčení Derung Tsering Dundupa, Goshe Rabjamca a Konmaje, odepření spravedlivého procesu 4 tibetským mnichům z kláštera Dengro a odsouzení tibetských spisovatelů bez řádného soudu. Ve zprávě jsou dále zmíněny drsné podmínky v tibetských věznicích, včetně špatných hygienických podmínek a lékařské péče, jakož i odpírání práva na návštěvy ve vězení, a to i právním zástupcům uvězněných Tibeťanů. Ve zprávě je uveden výčet hrozeb, obtěžování, sledování a nátlaku ze strany čínské vlády vůči tibetským komunitám nacházejícím se mimo území Čínské lidové republiky. Zpráva citovala také informace z médií o pokusech vlády Čínské lidové republiky nabourat se do mobilních telefonů úředníků úřadu jeho svátosti Dalajlámy a představitelů ústřední tibetské správy. Tibetská parlamentní delegace vedená místopředsedkyní parlamentu Dolmou Tsering a složená z dalších 3 poslanců úspěšně zakončila kampaň na podporu Tibetu v Dillí. Ve dnech 4. až 10. dubna oslovila 43 indických zákonodárců a ministrů. Tibetští delegáti se obrátili na 37 indických poslanců z různých politických stran a vyzvali indické zákonodárce, aby se chopili vedoucí role a vyjádřili obavy z nezákonných aktivit, které se odehrávají v Tibetu, a také, aby se připojili ke světovým vůdcům a vyzvali strany rámcové úmluvy OSN v otázkách klimatických změn, aby zahájili vědecký výzkum dopadu ekologické nerovnováhy na tibetské náhorní plošině na globální klima. Podle nedávné zprávy organizace Tibet Watch nutí čínské úřady tibetské rodiče, aby navštěvovali kurzy, ve kterých se naučí čínsky. Zpráva uvádí, že od tibetských rodičů, kteří jsou většinou nomádi a farmáři, vyžaduje nová taktika, značné úsilí, aby udrželi krok s výukou. Mají také povinnost sledovat nařízení a zákony, které upravují nové normy pro používání jazyka. Zpráva organizace Tibet Watch potvrdila, že od února do března letošního roku se na střední škole v tibetské autonomní prefektuře Golok uskutečnilo přibližně 16 povinných kurzů pro rodiče. Skupina 6 expertů OSN vyjádřila obavy a označila Čínu za odpovědnou za zatčení, zadržení a nucené zmizení tibetského spisovatele Lobsanga Lundupa a dalších 2 osob. Ve společném sdělení zaslaném Číně v únoru letošního roku experti OSN podrobně popsali 3 konkrétní případy hrubého porušování práv Čínou v Tibetu. Vyjádřili rovněž vážné znepokojení nad represivním postupem Číny proti velkému počtu Tibeťanů za jejich oprávněnou angažovanost v propagaci tibetské kultury, mimo jiné prostřednictvím vzdělávání, a nad přístupem Číny vůči Tibeťanům, kteří kritizují čínskou nadvládu v Tibetu. Mezi tyto experty OSN patří zvláštní zpravodaj pro oblast kulturních práv, zástupce pracovní skupiny pro svévolné zadržování, zástupce pracovní skupiny pro nucená nebo nedobrovolná zmizení, zvláštní zpravodaj pro podporu a ochranu práva na svobodu, přesvědčení a projevu a zvláštní zpravodaj pro otázky menšin.
Americká komise pro mezinárodní náboženskou svobodu ve své výroční zprávě za rok 2022 označila Čínu spolu s dalšími zeměmi, jako je Afghánistán, Severní Korea, Pakistán, Rusko a Barma, za země vyvolávající obzvláštní znepokojení. Ohledně potlačování projevů tibetského buddhismu ze strany Číny uvedla, že čínská vláda pokračuje ve všudy přítomném dohledu a potírání tibetského buddhismu. Komise naléhala na americký kongres, aby zajistil, že americká administrativa bude s cílem zlepšit stav náboženských svobod v Číně plně uplatňovat legislativu v oblasti lidských práv související s Čínou, jako je zákon o prevenci nucené práce Ujgurů a zákon o politice vůči Tibetu a podpoře Tibetu. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tukčetče.